další z lidí vítám z dnešního videa po dlouhé době, jo. Nacházíme se v takhle prastarém lese, jo, kde byla vznikla jakože obec, jo. A takhle řeknu vám jednu menší historii, že prostě kdysi dávno tady byly dva kluci pásty ovce, krávy. A prostě pásty a najednou viděli průvod s kočárem černým. A hodně lidí, prostě psů hodně, jo, ale byli bez hlav. A prostě křičeli všechno. Tady je viděli a všem to řekli tady po vesnici a prostě do tady toho lesa vůbec ani nechodí nic. Jo, a my jsme sem teď přišli, jelikož jsme v boudě, protože hrozně prší. No, asi se vrhneme na SLS kameru. Zkusíme SLS kameru. Jestli tady něco je, ale hrozně prší, no, to je nic. Ale to si něco pochý, zahlídil. Tam je stromě, ty vole. To je Ernesto, ne? Tady. Viděl jsi to? Jo, tady. Tady u toho kladku, tady. Aha, Hele, tady. je tam někdo. Tak mám také ty světlo, aby to viděli lidi. Jo. Takhle. Lidi, jestli jste to viděli, tak nám pište do komentářů, jestli jo nebo ne. Doufáme, že... A, tak se něco ukázalo. Nějaký malý dítě. Nějaký malý... Hele. Jako kdyby tam někdo ležel, ale... Hele. Vidíš to kamera? Ono si to objevuje, tak ty vole. Vidíš to, tam kdo sedí. Tak to bych asi zkusil s těma mluvit asi, ne? No, Tady, hele, teď víme, že tady někdo je. Tak zkusíme tu nám popovídat. To musíme jít. Teď se vás nejde vidět. Jo, teď. Lidi, bodlivý na telefonu, fotoaparát, nevím proč, ale to nevadí. Nepřítel. A ještě jsem mě ani nepozdravil. Dobrý večer. Přišli jsme dobrý. Chceme se zeptat jenom na pár otázek, jestli může. Chceme se zeptat, jestli tady s náma někdo je z podzemního světla. Z duchovního světa. Duchovního světa. Chceme se zeptat, jestli je tady s náma někdo z duchovního světa. Jo, takže... Ono to jde i bez toho. Já to zapnu. Ještě se jednou zeptáme, je tady s náma někdo z duchovního světa? Můžete nám prosím odpovědět? Sledování, jak se nás někdo sleduje. To se nás někdo sleduje, ne? Chceme se zeptat, mohla bys nám dát nějaký to menší znamení? Můžeš klepnout do tady toho stolu, nebo do té bílé židle? Nebo s tou židlí pohnout, nebo jí... Ne. To je docela zajímavý, ne? To je zajímavý teda. Ty krávo. Může nám dát prosím to znamení s tou židlí třeba schodit jí, nebo jí pohybat trochu? Aby jsme uvěřili, že tady fakt jsi s náma. Můžeš nám dát prosím nějaký znamení? Bolelo mě to. Co jí bolelo? A co tě bolelo? Co tě bolelo? No zeptej se, jestli na ten kočár, jestli je to pravda. Jo. Chceme se zeptat na jednu otázku. Je pravda, že tady chodí kočár s průvodem? Odpověz nám prosím, ano nebo ne. Aby jsme věděli pravdu. O čem se tu povídá? Sara. Co říkala? Sara. Sara.
Můžeš nám dát, můžeš nám odpovědět na tu otázku? Existuje a je pravda ten kočár s průvodem? Na ty pavučiny nebo co? Můžeš nám si tu s náma? Proč se ptáš? Ptáš. Protože chci zjistit pravdu. Jestli je ten kočár s průvodem pravda nebo ne. Můžeš nám prosím na tu otázku odpovědět? Taky zvuky ne. Protože... Co jsem slyšel, ty vole? Znudění. Znudění. Dáš nám prosím nějaký znamení? Nebo jak nám řekne, kdo je ona. Nebo nám řekni, kdo jsi. S kým hovoříme? Tak divný boušky, ne? Teď je tady s náma, jo. Jsi tady s náma ještě? Odpověď nám prosím. Očistec. Očistec. Očistec, to je asi tam, ne? Tam to. Jo. Ne. To je asi tam je. Aha. A můžeš nám dát prosím nějaký znamení? Pokud nám dáš nějaký znamení, který bychom slyšeli, tak budeme moc rádi. Já slyším koně, ale... Já je slyším. Tak žmou. Já něco slyším, ale... To taky. Blíží se k nám ten kočár s průvodem? Ano nebo ne? Dobře. Dobře. Je to pravdivé. Lidi, tak se k nám žene nějaký ten kočár s průvodem. Takže Co říkala? já jsem se ptal, jestli je ano nebo ne, tak ona řekla, že dobře, protože asi jde k nám ten kočár. Ale já něco jako slyším takovýho, no, polkama. Kopíka slyším. Já taky no, něco takovýho, no. Jak nám řekne, kdo je ona. Ty vole. Možná nám něco blíží k nám. Já to slyším. Já jdu. Já jdu. Já jdu, jo. Ty Jo. krás, počkej. Já jdu. Tyhle, počkej. A kam jde? A kam jdeš? Jo. Tady tam. Můžeš nám prosím odpovědět, kam jdeš? Ty máš telefon? Jo. Prosím tě, tak udělej to. Udělej noční vidění. Můžeš nám prosím odpovědět, kam jdeš? Hele, už Ty je vole, tady. vedle mě. Už je tady. Jsi vedle mě nebo ne? Odpověď mi prosím. Jo, ona je tady, Tondo. Za tebou je. Za tebou, tamhle, za tebou. Tamhle je. Tamhle u toho kamene. Tady. Každé se pojď sem. Pojď sem, pojď sem, pojď sem, pojď sem. Pojď sem. Jo, počkej. Hele.
Počkej, pojď sem trošku, potřebujeme dát prší na Já ten vím, já tele. vidím. Počkej, Co počkej. to dá? Hele, tady je. Tady je. Jo. Ty vole, buď před. Buď před, tak je tamhle, u toho kamene. Počkejte, počkej, aby to viděli lidi. Sedíš tady na tom kameru, nebo? Počkej, pojďme tam, jak je Erik. Jo, Pojď, prostě prosím. na telefony, prosím. Kde jsi? Kde to je? Tady. Je u Tondy. Není. Není, to je Tonda. Jo, je tamhle u toho kamene. Je tady, vedle mě? Počkej. Já si zkusím si pohnout. Ne, není tam Tonda. Byla u tebe. Jestli právě teď. Počkejte, já zkusím ten. Nebojte. Přijď. Hej, Ty vole. Ty já čo? mám suděnou, hej. Já musím z toho. Tady je. Je tam. Tady byla, viděli jste to? Tak, to. Nebylo, to se mi vole. Hele, tamhle je, tady je. Je. Tady u toho. Tady je. Můžu to pro ně, Eriku? Ty řvali? Ty musíš nahoru tím telefonem. Máte moc zlom. Počkejte, takhle. Jo, Tady je. Tady je. Je tam. Daj Prostě prší hodně. na telefon. Odej nám telefony. Oh, waste. Ale ty jsi z toho, Eriku? Jsi z toho, tamto? Žeme si to sem, no? A řekneš nám prosím, Tady je. jestli se sem ženou ten kočár s provodem. Ona se ptá, proč nemůžeme přijít, proč ona nemůže přijít. Proč nemůže přijít? No. Proč nemůže přijít? Proč nemůže přijít? My to taky nevíme. Jo, tam je. Přišel jsem. Ten kočár, Hele, ty vole. hele, tam u toho kamene. Tady jo? Jo, Jo. je tam. Já tam jdu. Tak počkej, no, s vámi. Co to dá? Běž ještě k tomu kamenu, Tondo. Ne, tak. Tady to jo? Jo. Ale už tam není zase. Můžu se zeptat, ženou to ten kočár s provodem sem k nám? Můžu prosím odpovědět na tu otázku? Dobrý. Tam je čeblejška, ta to lišku se nedělá, jako střeblení. Jsi viděl? Čím? Já chci odejít. Proč chce odejít? Proč chceš odejít? Co to bylo? Zvuky ty vole, koně Co ne? to bylo? Tam něco, nějaký koně asi jdou. Já to si už říkali. Tady. Zase. Co to je? Hej, to není ono. Jak? Bez pochyby. Víte, co myč? Co to pořád řve? Můžete nám říct, co to je? Co to je za bytost? Jsou to ty koně s průvodem, anebo to je nějaká jiná bytost? To je auto. Řekni nám, co to pořád slyšíš jí. Slyšíš jí, ty No, vole. my jsme to slyšeli. No, to je pravda. No, slyšeli jsme to. Slyšíš jí, tak to je nějaká asi to. Nějaká bytost, Nějaká nějaká. bytost, no. Co to je, jak to slyšíme? Co to je za bytost? Nebo jak se to jmenuje? Ty vole, teď tamhle něco bylo. Tamhle, u toho stromu. Tamhle je ta cedule bílá. Ale fakt, nekecám, fakt tamhle. Něco. Něco tam bylo bílýho, něco já nevím. Ty vole. Tak se ono. Chceme se zeptat. Já hodně to slyším, ty vole. No právě když prší.
Pomozte mi. Pomozte mi. Tak se jí zeptej, jaký máme pomoct. A jak ti máme pomoct? Řekneš nám, jak ti máme pomoct? Jak ti máme pomoct? Odpověď nám, jak ti máme pomoct. Čím? Co to tam má ještě? Možná mi odpovídat. Ty vole. Dáš nám prosím nějaký znamení? Tak něco zkusí hodit do ty boudy. Zkus něco hodit do ty boudy. Dovnitř nebo ze zhora. Nebo ze zádu. Zkus něco hodit. Třeba to neslyšel mě teď. Ty vole. To je? To je. No s telefonem. No nic, ale ta aplikace. Už. Už. Jsi tu s náma? Jsi tu s náma? Baši, ale ty vole, Co to bylo? to bylo něco úplně jiného. Pomozte mi. Ale jak máme pomoct? No. Ty vole, to je divný. To ne. Ne. Jsi tu s náma? Máš tam prosím nějaký znamení? No, Jo, vedle nás. je vedle nás. Dobře. Tak bokne do ty boudy, nebo ať něco nám dá znamení. Bouchneš do téhle boudy, nebo dej tam nějaký jiný znamení, který bychom slyšeli. Zpráva pro vás. Zpráva pro vás. Jaká? Jaká zpráva? Posloucháme tě, jaká zpráva? Zpráva pro nás. Ale jaká? Jaká zpráva pro nás? Povídej. Jaká zpráva pro nás? Povídej. Den. Den? Den. Co to znamená? Odpověď nám prosím, co to znamená. Posloucháš. Posloucháš? Posloucháš. Ticho. Proč jsi přišel? Aby jsme věděli o tom, jestli je pravda to, co se říká o tom kočáru.
Selhání. Jaký selhání? Ty vole, cítíš to? Co? Cítíš to? Co to je? Ne? Ty vole, jako spuchlina nějaká. Ne. Z ničeho nic, ale. Je devátý. Tu 9. Hrob. Je to hrob. Hrob? Jo. Hrob, jo. Jo. Já jsem právě cítil, že to smrdí něco, ona řekla hrob. Ty vole. A kde ten hrob je? Můžeš nás navigovat? Nebo říct, kde tady je ten hrob? Tady nejsou žádný hroby. ne? To taky nevím, tady právě nahoře je hřbitov. Jo. Slyšíš to? Hej. Já slyším křiky. Tam. Slyšíš to? Já tam slyším něco vzadu. To jsou ty gonětáko. Ty vole, ono se to už blíží. Nízký. Cože? Nízký. Nízký. Blíží se ty koně s průvodem? Můžeš nám prosím odpovědět? Nebo co to vůbec slyšíme, ta zvuky? To bylo divný, ty vole, ale... Jako kdyby někdo řval, ty vole. Slyšel jsi to? Ty vole. To nějaký křiky, ty vole, nebo... Pořád nějaký křiky, no, ty vole. Můžeš nám prosím říct, co to jsou za křiky? Co to pořád slyšíme? Škoda, že... Prosím, jděte. Prosím, jděte. A co se stane, pokud nepůjdem? Co se stane, pokud nepůjdem pryč? Nepůjdem. To se někdo schodí, ale. Já to slyším, Tondo, bez prdele, tady někdo chodí. Takže tady někdo ale chodí, to je pravda, ale já jsem taky tam viděl s tím. A my se bude dejcha, jako jsme jako to... Hej. Já slyším normálně jako, když chodí po listí. Co se stane, pokud tady zůstaneme pořád? Co se stane? Můžeš nám prosím odpovědět? Tady někdo chodí, ty vole, za mnou. Ale bez prdele, fakt. Když to máš SMS kameru? Kde je tu SMS kameru, prosím tě, tady musí někdo chodit. Co říkáš? Přemožem. Cože? Přemožem. Přemožen. Teďka musím takhle jít sem radši. Co znamená přemožem vůbec? Protože to Přemožen. je, Že prostě, jako že máš přemože. Přemůže. Jako. no Jo. asi tak nějak, no. Líbím se ti. Líbí se ti? Cože? Ale my tě ani vůbec nevidíme. Tak jak se nám můžeš líbit? Jestli náhodou démon. Nejsi náhodou démon? Tak to tady je, nejste právě, tady běhá. Hele, vidíš tady? Ty vole, on je tam. Ukaž. On sedí na tom pařesu tam. To vidí lidi. Hele, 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 hele. Tady je. Kde Vidíš toho dva? stromu, On je tam 2. hrob, ty vole. Hele. Ne, tady Ernest zpátky. Tak, stůj. Hele. Není tam hrob. Já nemám, on je na tady tom kam. Jak? Tu. Co jsi zač? Řekni nám doopravdy, co jsi zač. Cítí ty to? Já to cítím plně, ber mi noha tato tady. Tak pojď mi ten telefon. Víš? Cože? Víš? Se ptá víš? Víš? Hele, hele, hele. A co mám vědět?
Vůbec nevím, kdo jsi, můžeš nám prosím říct Hele, tady je. pravdu, tady je. kdo jsi? Hele, Ty hele, vole. hele, Tondo. Tak to je moc. Evo, ty Hele, Ty hele, kráso. hele, hele. Hele, tady je ty zrovna. vole. Nalítá, ale. On lítá, ty vole. No, on je ve vzduchu, hele, On je ve vzduchu. On nelítá? hele, hele. Ty vole, to je dá to úplně mega vidět. Ty vole. Pokoukej. Hele, Ty podívej. kráso. Vidíte to lidi? Můžeš nám prosím říct, pokud to jsi ty, tak nám prosím řekni ano nebo ne, pokud tam stojí tam jakože bez vzduchu. Jo, hele, On si otáčí, vole. hele, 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 hele. Stojíš tam ve vzduchu u toho stromu ty, nebo kdo? Můžeš nám prosím říct, kdo to je? Řekni nám to. Prosím, jděte. Prosím, jděte. Ty. Máme jít prej. A co se stane, pokud nepůjdem? Jinak ani neodpověděla. Neodpověděla si nám. Co se stane, pokud nepůjdeme pryč? A pokud tady zůstaneme? Co se stane? Odpovíš nám prosím na tuto otázku. Co se stane, pokud tady zůstaneme na pořád? Jak nám řekni, kdo je. Řekni nám prosím, kdo jsi. To je určitě nějaká žibaba nebo něco Lepší. lepší. Teď nevím, jestli nám odpověděla na to, že tady budem a bude to lepší, nebo To já nevím. Ať nám řekne, kdo je spíš. kdo jsi. My chceme vědět, kdo jsi zač. Řekni nám normálně, kdo jsi. Řekni nám to. Co, furt tam to je, ty. Bude to tam, ale vidíš, hele. To nechápu, ty vole. Ale. Řekni nám, kdo jsi. Řekni nám, kdo jsi. A je tady, ne? Jsi tu s náma ještě? S Bohem. Bohem. Kam jdeš? Ale tam furt. Kam jdeš? To co? Ty podívej se taky, že neříká, Chci odejít. Chci odejít. Tam není. proč chceš odejít? Řekni nám, proč chceš odejít. Ta voda pak odešla, ty vole. Ty krása. Tady je, Je. tu kamene. Ty Ty dva jsou tam. Ty krása, to začíná. To začíná, hele. Není pocet, on je tam, tyhle. No to je tady právě víc toho. Víš, co je? Kam chceš odejít? Pověz nám to, prosím. Ty vole. No to je všude. Že ono ti to nějak znědlo. Jo, No. to dostavila. Jak to? Aby jsme to neviděli. Jak předtím. To je. Počkej, co teď? No, ono má natáčíš, ale tamto. No, dobrý. Ono má natáčíš, ale tamto, víš. Dívejte si tady ještě někde. Proč nám neodpovídáš? No. Odpověz nám, prosím, proč nám neodpovídáš? Tak jenom mě zastavila telefon. Ty vole. Co? Cože? Nerozumím. Ještě jednou? Co to řekl? Jsem nerozuměl. Jdi?
Ví, nebo něco. Ještě jednou. Halo. Halo. No, proč mi nemůžete? Když tak, Erneste, ty to vypni. Tereza. Tereza. Můžeš nám říct, kdo jsi? Kdo jsi? Co jsi zač? Řekni nám, co jsi zač. Jaká jsi bytost? Udělej ještě, Erneste, tamto, Ne. aby to šlo vidět. Slyšíš to? Ne, Ty vole. Na to mi to nejde, ty jsem fungoval telefon. Ty vole. slyšíš tam něco jako, Jo. Takže jsem to teď. teď pískám. Slyšíš to? Smutný. Smutný. Co to jsou za zvuky, ty vole? Včera by tak nepršelo, no. Kdyby nepřišlo, tak to uslyšíme, ne? Řekneš nám prosím, co to jsou za zvuky? Jo, to jsou másky zvuky. To je jako kdyby koně blbli. Nebo něco. Nevím jak. Nevím jak. Co se říká? Co to jsou za zvuky? Jestli nám to může říct, alebo nám neví jak. Je tady ještě něco jiného než ty? A je tady s náma ještě něco jiného než ty? Odpověz nám prosím. Milan. Nemám. A co je to za stvoření? Co to je za bytost? Čarodějnice nebo démon? Může nám říct, kdo to je? Slyšíš to? Tam někdo furt ale křičí, to furt slyším ale. Slyšíš to? Krávo. Tak to je moc. Co se to? Zpráva pro vás. No jo, pravdu má. Zpráva pro nás. Baterka s námi vidí už. Všechno. Vole. Jaká zpráva? Ne. Fajn. Slyšíš? Vy to ale necítíte, cítíš ale. to? Cítíš Ne, to? ono se Já to zapadá- cítím, ne, ale. ona říká, že to je zpráva pro nás, ale to je tohle. To je zpráva pro nás. Oni se sem pomalu blíží. Ne, ty co to je táto? Jsou, já si myslím, že to jsou démoni. Taky křičí na démoni, ďáblové. To je prostě ono. Vy to necítíte ten smrad? To je jako kdyby, Co máte za nosy? Já to cítím. jako ze hřbitova něco. Jo. Ty vole, já nevím, co Ty to jsou jo, ptáky. Na plíče. Cítíš to? Já cítím jako těžký. Pojď. Ty vole, S Bohem. Jo, s Bohem. Taky takový půjdem. Můžeš nám prosím říct, co to jsou za hlasy? Řekni nám, co to jsou za hlasy, kdo to dělá? Dělá to démon nebo čarodějnice, řekni nám to, nebo koně to dělají. Řekni nám, kdo. slyšel jsi to? Jo, Tak to to je cítím. ďáblové tady. Ale tam ten To je No, démon. no. Nebo se Ne, protože tamhle původně stál kostel. Mám měli pomůžku.
pod tím zádem v nás, ty vole. Jako když tam je plně jako bílo. Tam. Ty vole, ale teď tamhle něco bylo, kluci, ty vole, bez prdele. Fakt jako, Ne. Tohle si to teď ty? Když to viděl? tady normálně je něco takového jako zblízku a na mě to šlo takhle jako dál. Slyšíš to? Co to je, ty vole? Asi říct to, ne? Jdeme tam radši zpátky. Slyšíš to? Ty krávo! Ty se, já jsem to teď přišel, ne? Lidi, tak to nevím, ty vole, ale jako je to zajímavý, ale my bychom moc rádi věděli, vole, kdo to mluví nebo něco, kdo to je, ty vole. Můžeš s něčím komunikovat. Jo, já si komunikuju. Ale ona nesmí komunikuje. Co to bylo? No to furt hučí. Tam. Tohle Slyšíš to? rány. Rány. A jde to sem. Oh, to je to jde sem. O tam tu nahoru. Jdeme k tomu koutu. Počkej, Jde, počkej. počkej. Ale slyšíš, jako já slyším normálně lidi. Nebo si to Slyšíš? zatáhne. A to řve. Normálně to řve. Ono to jde sem, hej. Co? To jsou bouřky tady to. Ale já slyším od tamtud. Jak jsem něco se blíží. Blíží se něco jako nějaký... Proč s náma nekomunikuješ? Na tom se budu zapojit, nekomunikuje s náma. Jsi tady ještě s náma? Odpověď nám, prosím. Satan. Satan. Tak ono to bylo jako tam. No a kde je Sváně? A kde ten Satan je? Můžeš nám prosím říct, kde se nachází teď? Je kousek od nás nebo blízko nás? Nůž. Cože? Nůž. Nůž? Nůž? Mhm. A co s nožem má být společného? A kde je teď? Kde je? Kde jsi? Kde je ten Satan? Můžeš nám prosím říct, kde se teď ten Satan nachází? Za vámi. Za vámi. Za náma. Po tou boudou tady. Za to boudou. Ano, jsem takhle. Počkej. Není známo. Není známo. Takže asi neví přesně. To je tato jako Satan, co to je jako? Satan to je jako ďábel, víš? Ty krávo. Ale pohodě. No, ten je tak v To je pohodě. hnusný jakože, ne? No, to je jasný, to je nejhorší stvoření, co může být, tak to je Satan, to je ďábel prostě. Ty krávo, to je pěkný lidi. Cítíš to? Normálně ty. Lidi, já si myslím, že ten jakože Satan, nebo nevím, co to je, jo, přesně, ale ono se to blíží normálně k nám. Dělá to hrozně velký kroky. Ticho. Ano. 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 Ty krás. Já jsem to říkal, já jsem to řekl a ona řekla ano. Nebo to je třeba tato dělá.
On to je ďábel a on jde sem. On dělá kroky. Jo, no. Ale já tady cítím furt něco, kdyby ten, kdo tady dejchal. Pojďte sem, s tou SMS-kou. Co to dělá? Pojďte. Tu SLS kamerou? Jo, Já nemám tamhle. SLS kameru. Ernest má. Jo. Dělej, tamhle je. Hele, tamhle něco je. Tamhle. Mi to nejde takhle, vám to Jak tam to? to nejde. Když já mám stavený teď telefon, vidíte, co mi tam píšou? Jsem zablokovaný. Ty, jak to? Já to mám, ale já Já to to musím Jo, aktualizovat. dobrý. Tak se jí zeptej, kde je přesně. Kde přesně ten Satan je? Můžeš nám prosím říct, kde se ten Satan nachází teď? Je tady blízko nás nebo daleko trochu? Já tomu nerozumím. Já to nerozumím. A čemu nerozumíš? Jenom chceme vědět, kde ten Satan je, kde se nachází. Tak kdo je ona? A kdo jsi ty? No, musíme se podívat i za... Tady, jestli tady nesedí náhodou. Že jo? Ale... Aha. Co to je? Hej, Žádná energie. a to není to zlíze, to ten večer. Taková ověřená to je. Já nevím. No to chodí, vole. Můžete opakovat. Může to opakovat? Ne. Kdo je a kdo je ona a kdo je... Kde je ten Satan, kde je přesně a kdo jsi ty? A jsem tam Ticho? něco blíže autem jako. Ne, to je ten košár určitě. A keď je něj zvuk, jo. On jde asi ze zhora nahoru. Ze zhora nahoru. To jsou ty zvony, Tondo. V žádném případě. To jsou ty Ty zvony. vole, To jsou ty zvony, hele. ten si ty to vidíš. Hele, to jsou zvony. Oni říkali, že prostě ty zvony začnou zvony, z ničeho nic. A potom je průvod. No tak teď jsme ale prodali video. Jak to? Tak to vidíme. Slyšíte to? Auta tady nejezdí, ale tak jdeme tam. Tak ono táto. To je ten průvod. Ono se na to blíží. Jsou zvony. Slyšíte, Tondo? To nám nemůžu blížit, ne? Nelíbí se mi to. Můžeš nám říct, kdo seš? Můžeš nám prosím říct, kdo jsi? Co se sem blíží? Řekni nám, co se sem blíží. Řekni nám, co se sem blíží. Ještě víc. Ještě víte, jsem to chtěl říct. To slyšíme, hej. Uvidíme. Já bych to chtěl vidět. Úspěch. Úspěch. Jakože to vidíš jako úspěch, víš? No tak budu víc ušní se. Co se sem žene? Jde k nám ten průvod s kočárem? Já slyším kroky tady, normálně kroky. A já mám úplně studení na zádech, co to je? Jaký studení, kůně, co to je? Jde k nám ten kočár s průvodem nebo ne? Ano nebo ne? Opět znám ano nebo ne? Jsi nemocný. Uh, Nejsem nemocný. Nemocný není.
Tak ať řekne, kdo je ona. Kdo jsi? Odpověz nám prosím, kdo jsi. S kým komunikujeme vůbec? S kým komunikujeme vůbec? Idiot. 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 Co, idiot? Jo, do prdele. Idiot. Jo, do prdele. Já jsem se ptal, jako s kým mluvíme. Říkal idiot. Vole, Tak to je idiot, jo? asi jo. A ty suky jsou divný, to jak vůbec mě sešlo. Tak ani nevíme, s kým komunikujeme. Idiot, ty vole. Můžeš nám prosím vysvětlit, kdo jsi? Jméno tvé. Ty vole, to prčic. Jsem furt měl pojem něco kouše. Můžeš nám říct tvé jméno? Jaká by to si... Au, do prčic, to mě kouše. Nebo Ježibaba? Nebo idiot? Ona řekla, že máš cigára tady tam dal. Co to máš? Nejednu. Vy máte? No, v autě. Znamená, že se zeptej, jestli tady někdo je z duchovního světa. Je tady s náma někdo z duchovního světa? Pokud ano, tak se nám ozvěte, prosím. Oni se vám nechtějí mluvit asi. To jsou za zvuky, ty vole? To nejsou auta. Nejsou auta, to vidím, jak když se jde auto. No. Moc ne. Moc ne. Nechtěli jste nám mluvit. A jsem se tady, jestli s námi nechtěli moc mluvit, mluvit moc ne. Ať nám řekne, jestli tady vůbec něco je prostě, nebo z duchovního světa prostě. Je tady s námi někdo z duchovního světa, nebo ne? Hele, Jsi viděl? kroky. Tady. To jsem normálně slyšel. Jsi tu s náma? To s náma nekomunikuješ. Monika. Monika. Ona nás tady zdržuje, hele. Aby jsme tady byli do těch 12, do 11, víš? Jo. Seš duch? Nebo co? Jsi duch nebo co? Jsi bytost nebo duch? On tam nekomunikuješ. Tyjo, tady to smrdí normálně. Jako tvé, já nevím, jako z hřbitova nebo něco. Proč s náma nekomunikuješ?
začne pít. Tak ať řekne, co je zač. A Aspoň. co jsi zač? To nechápu. Já taky ne. Ne, chvilkama slyším kroky A taky normálně. to No, tam byli, tam nahoře. A tady potom. Tady. Nevidím tě. Nevidím tě. A kde jsi? Řekni nám, kde jsi. Slyšíš to? Počkej. Počkej, rozsvíť toho, jestli vidí to světýlko. Vidíš to světýlko? Pokud ho vidíš, tak nám prosím odpověz ano nebo ne. Vidíš to světýlko? Řekni ano nebo ne. Zkus tady to. Idiotský. Idiotský. Žena. Jaká žena? Ale neřekne, co je zač, ty bláho, tam jdeš tvá. To je zač ta žena. Mě člověk neřekne, co je zač. Kdo to je? Neřekl to. A Řekneš, co jsi zač? co jsi zač? Jestli je z duchovního světa vůbec. Jsi z duchovního světa? Slyšíš to? Jo. Normálně kroky. Tady a tady. Proč s náma nekomunikuješ? Proč s náma nekomunikuješ? Nemůžu projít. Nemůžu projít. Nemůže projít. Odkud nemůžeš projít? Odkud? Odkud nemůžeš projít? Řekni nám, odkud nemůžeš projít. Ty bláho. Co? To snad ne, to není možný. Co tam vidíš? No dívej. Bílý? Jo. Kde jsi? Kde se nacházíš teď? Nechuť. Nechuť. Můžeš k nám přijít a
ukázat se nám. Zvěc se nám. Zvěc, Ukaž se nám. ukaž se nám. Ukaž se nám. Že jsme dobrým a vůbec se nebojíme. Prosím, jděte. No, prostě já vezmeš to pryč, ty vole. No, ale kdo to je furt? My A nevíme. kdo jsi? Ty chceš, aby jsme šli pryč, ale my chceme po tobě jenom jednu otázku, aby nám odpověděla, kdo jsi. Nic víc nechcem. Jsi z duchovního světa? Co jsi zač? Duch? Jenom jsme se chtěli zeptat. Že jsme v dobrým a ne ve zlým. Odpověď nám, prosím. Dotkne se tě. Dotkne se tě. A kdo se mě dotkne? Kdo? Kdo se mě dotkne? Odpověď nám, prosím, kdo se mě dotkne? Kdo se mě dotkne? Vytaženo. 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 To nevím, co vytaženo. Co to znamená? Můžeš nám dát prosím nějaký znamení? Dej nám nějaký znamení. Budeme tomu věřit. A budeme tomu věřit. Pokud nám dáš nějaký znamení, který budeme slyšet. Ano. Ano. Tam se někdo mluví, to jo, nějaký lidi. Přešel. Čekáme furt na to znamení. Čekáme na to znamení. Ty vole, Co to bylo? slyšel jsi to, slyšel jsi to. Vole. Tamhle to, říkám, to je tam toho. Jo, to je ďábel. tohle. Řekl jsem. Řekl jsem mu, hele, vidíš? A vidíš? A je to tady. Vole, vidíš to? To jsi byl ty nebo tamto? Ne, Vole. no, Já jsem nic nedělal. nedělal nic. Tak teď šoupel na mě to. Lidi, tak
Tak to bylo moc teď. Slyšel jsi to? Taková rána. To byl řetěz. No. To byl řetězy. Děkujeme ti za znamení. A komu řekla, co? Řekla jsem mu. Řekla jsem mu. Ona jemu to řekla, aby dal znamení. Komu? Jo. Komu? A komu si to řekla, aby nám dal znamení? Řekneš nám jeho jméno? Rituály. Rituály. Co to je? Rituály tady jsou. Co to znamená? To zde... Čo, vole, to je... Co to znamená? No, To, je to, ta to, furt, to, posádka. furt to slyšíme. No. Tak dělají tady někdo rituály. Dělají. Modlí a tak. Aha. A tady to byl táto to, ne tam ten. A kde se nachází, kde dělají ty rituály? A kde děláte ty rituály? Kde dělají? Tak to bylo ale moc. To bylo moc to. Kde dělají ty rituály? Rituály tady jsou. No. On je tady. Ty jsi to se nám ukázal, Eriku. Tak jsme prdeli, hej. Hele, slyšíš tady? Tady. Tady. Ty vole. Hele. Co tam vidíš? Tam kdo chodí, Tondo? To je on táto. Pojďte. Tam ty svítilny. To on tady chce. Pojďte. To nedělají rituály, oni tady, ty bláho. No tam jsou ty vole. A tam to byl táto normálně on. Slyšel jsi to? To je táto. Ty krás! Táto. Ticho, Ale musíme jít. počkej, Tondo. To Neplašte, je on. neplašte, Tondo. Já se bojím, to je doma dreče. Ne, nech bejt. Počkejte, Tondo. To je on táto. Dotkne se tě. Pomalu, začete. On tam žije, táto. On tamhle řve. Ticho. A on tam řve, ty vole. Tondo, dej do toho klíče. Ticho. Ty kráso. Co táto? Pojďte se poslechnout. Ticho. Ticho, kluci. Co jsi slyšel, táto? Co jsi slyšel, táto? Ticho. Slyšel jsi to? Jdeme do prdele. Slyšel jsi to? Jdeme. Počkej. To je démon tohle. To je démon, táto. Jo. Slyšíš to? Táto, to je moc. Démon. Když tak pojďte, kluci, dáme si to. Ukončení musíme dát, ty vole. Ale to na ukončení. Cože? To na ukončení, to je dobrý. Počkej. Ticho. To ani ty skoky tady dělají. My kdy bylo, jsme byli tam, ty vole. Tak aby jsme ale nešli. Jdeme ve ukončení. Tak počkej, Podívej, tak vypni. tady. Jo.